Já si myslím, že mám výhodu v tom, že jsem teďka několik let pracoval na velkém evropském projektu a podařilo se nám udělat stavbu za 0,5 miliardy bez téměř jediného průšvihu a bez jediné jaksi výtky řídících ani kontrolních orgánů. Já si myslím, že by právě lidi, kteří něco umějí a něco už dokázali ve svém osobním životě, měli býti zastupiteli a měli by se podílet na činnosti krajského zastupitelstva. Proč volit číslo 36? Když si přečtete kandidátní listinu, tak vám to bude hnedka jasný. Celá kandidátní listina je od zhora až dolů plná jmén lidí, kteří něco dokázali a kteří něco mohou pro Královéhradecký kraj udělat. Takže já si myslím, že jsem v dobré společnosti a budu moc rád, když všichni budete volit číslo 36.